Takže čau všichni, mé jméno je TV a já vás vítám u nového videa. Dneska se podíváme na to, jak si zvýšit sledovanost na YouTube. Dám tady sem asi 5 bodů, takových těch nejhlavnějších, jak se zviditelnit. A jo, jdeme na to. Takže asi jako první bod je určitě nejdůležitější název videa. Musíte dát nějakým velkým písmem nějaký clickbait prostě strašně, abyste měli views, jo, anebo natočit názorovku na nějakého youtubera a máte stejně views. A jenom už ty si kliknu na to video, protože si četl ten název, tak hned se na to kliknu, takhle se dělají views. Tak jako další je tu určitě natáčet názory, protože když budete natáčet názory, tak hlavně natáčíte názory na slavný youtubery, protože jakmile si vás všimne a zareaguje na vás na zpátek, tak máte určitou úplně slavu v kapse. On spodí může žívat. Jako další věcí je tu, když nahráváte video a pod tím máte tagy, tak nezapomeňte tam naházet co nejvíce koupé, všechno tam zaplnit, protože pak vás YouTube hodí hned do trendy a tak. A nebo natáčet ty názorové videa, no to je taky nejlepší. Jako další bod je asi natáčet pranky, protože na to už tolik lidí naletí, ale furt je takový to neutrální, co se vyhoupne do trendu a za pár hodin, dnů, minut. Prostě natáčet pranky jako pimps, anebo názorovky jako nějaký Pita TV. Určitě jako další bod je originálnost. Když dáte nějaký video, nějaký originální, dáte si s ním práci a budete se s ním snažit a pak ho budete různě sdílet třeba těma clickbaitama, tak se vás všimne spoustu lidí. Samozřejmě nečekejte hned u vašeho prvního videa, že natočíte video, dáte na něj clickbait a zkusíte ho nějak dobře, budete ho mít originální, sestříhaný hezky. Tak nečekejte hned, že ten úspěch se vám bude sypat do kapsy, jo. Jako koukněte jako já, jo, ty vole. Už natáčím 2 roky, ale teďkon jsem hodně neaktivní. Ne. Jako další bod je tu, točte videa na 10 minut, protože pokud budete mít na 10 minut, tak tam můžete nalazit co nejvíc reklam a můžete z toho vydělat nějaký ty many, víš co? Ale samozřejmě nečekejte, že vám tam ty lidi budou chodit natočit ten první video, jo. Taky důležité je popisek, protože popiskem se můžete dostat na internet nebo na prohlížeč a nejlepší je tam mít přes 200 slov, písmen, abyste chytili nějaký ty views, protože na internetu si vás najde skoro každý. Taky nezapomeňte sdílet své video, protože bez toho to totálně nejde. Dělejte to do těch skupin na Facebook, třeba ten Facebook, jak tam je skupina na Facebooku, Facebook, tam je asi přes 200 000 lidí a když to tam nalazíte, tak určitě se minimálně někdo koukne, ok? Tak já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano a pokud byste chtěli víc těchto videí, tak určitě lajkujte a sdílejte a já se s váma budu loučit u dalšího videa nebo livestreamu. Moje streamy už moc nedělám. Čus!